Takže čaute lidi, máme tady ženu, která se snaží skočit, jak vidíte, velice moc velkou výšku. Takže uvidíme, co se stane, jestli se zabije nebo ne. No, tak uvidíme, co se stane. Má to skáčí? Jo. Tady musíš jít rám? Jo. Věříte mi? Ne. Ne. Jo. Hej, to je fakt divné, ale já to skočím. Kaj asi tak dopadnu. Radši nerob. Na trávník, ty vole. Radši nerob, bo se zabiješ, radši nerob. Nerob, bo se zabiješ, fakt. Ne, skoč, když nám to zaklade. Skočíš to, ty skočíš. Ale. Víš, já to natočím. Takže tato žena se nějak bojí, ale já mu to nedoporučuju. Jestli tak, na mě to nebude, že jsem ho nějak to, jo. Zatěší, ne? Já ti říkám, nesmíš to dělat. Takže já si tady asi sednu nebo se opřu. Takže máme tady další ženu. Ahoj, já to skočil, ty cigáne, hej. Aha, tak tato žena to skočila, takže je to velmi odvážná žena. A tato žena se to možná pokusí skočit. Tato žena. Rekord, Daniela. Takže uvidíme, co udělá tato žena. No dělej. Co mu je? Já jsem bouchl kolenem do ksichtu. Fakt. Šimon, ty jsi fakt debil. Takže už to stopneme. Kamo, si něco zlomil. Takže tato žena to dala a velice se zlomila. Jak vidíte, tak si pořádně zlomila nohu. Asi má vystrčenou kost, co už, to se stává. Takže já jsem moc rád, když tak dejte like, v případě odebírejte a čus.